vidět můj nějaký jakoby ukázku, jak naučit psa nějaký povel. Takže do komentářů někdo napsal, že chtějí vidět, jak naučit psa výzkum na chodidla. Je to jako nejdřív psa vlastně musíte nejdřív naučit ho, jakoby, aby vůbec na ty nohy vyskočil a dokázal tam vyskočit. Já jsem právě s Yorkshirem měla problémy, že jak je malá, tak že prostě mi tam nevyskočila, ale jako občas mi tam, ona ten povel umí, ale občas se jí nepodaří tam úplně vyskočit, jak je malinká. Zůstaň. Pojď. Super. Zůstaň. Sometimes I get a good feeling. Yeah.